zkusím. Makej, makej. Takže vydáte rozvinej a ostrejný. Stačí. Podle Alenka Štumbová. Pokud se mýlím 17 let. Malka to byla zaspala. Odstihla, odstartu s alkoholem. Dobrý, krásně, dělá, jo, klínečku. A rovníte Martin Kulič, který zkusil taky Jirza Lotarský. Alenka, pojď do toho. A Bčko, taky výborné. Pojď, první místo už to nebude, ale bude radí. Pojď, ale jdu.